Milí posluchači, přátelé, zdravím vás a přeji vám boží pokoj. Rád bych se spolu s vámi zamyslel nad Ježíšovým zvoláním, které nám zaznamenal jeho učedník Jan v 7. kapitole. Jestliže kdo žízní, a přijde ke mně a pije. Už těm, kdo v něho uvěřili, říká, kdo věří ve mně, proudy živé vody poplynou z jeho nitra, jak praví písmo. Když máš žízeň, nestačí se jenom dívat na pramen křišťálově čisté vody – aby si žízeň uhasil, musíš přijít ke zdroji a na pice. Pro nás všechny, i pro věřící, je to přijít k Ježíši. On je pramenem svažení, utišení a nakonec i potěšení. Ježíš je vodou našeho života. Starozákonní prorok Izajáš vyzývá vzhůru, všichni, kdo žízníte, pojďte k vodám. I ten, do peníze nemá, pojďte, kupujte a jeste bez peněz a placení víno a mléko jsme pozváni k božímu trůnu na víno a mléko. Ježíš říká, přijďte a dám vám napít. Je tady řeč o duchu svatém, kterého mají přijmout ti, kteří v něho uvěřili. Stalo se to o něco později o letnicích. O duchu svatém víme, že je náš utěšitel, rádce a učitel a naše nitro po něm touží. Přivádí nás do jednoty mezi námi a také ke sjednocení s Ježíšem Kristem a skrze Krista do jednoty s jeho Bohem Otcem. To je jeho plán. Už ve staré smlouvě prorokoval prorok Joel, že boží duch bude vylít na každé tělo a přijde to dříve než hospodinu v den hrozný a veliký. Ježíš říká, přijde duch od otce a bude vydávat svědectví, bude mluvit o tom, co má Bůh pro nás připraveno, bude mluvit pravdu, protože je to duch pravdy. Má pro nás připraveno víc, než jsme schopni pomyslet. Proto volá: Přijďte a napijte se. A je na nás, abychom volali: Pane Žízním. Známe přece jeho slovo: Kdo prosí, dostává. A tak volej: Pane, chci tvého ducha. Nemusíš se bát, nic zlého nedostaneš. Pán Ježíš svým dětem dává dobré věci. Dá ducha, slíbil to. Žijeme před zvěstí jeho soudu. Víme o Bohu, že je ohněm stravujícím a chce spálit všechno, co ještě v nás má zhořet. Je čas, aby všechno nedobré v nás vzalo za své, aby nemusel jednat ohněm později při svém konečném posledním soudu. Bůh se nám chce ukázat, jinak než jej známe ve svých představách nebo dokonce na boženstvích, nebo přesněji, jak by si On přál, aby ho viděl. Raduje se s tebe a veselí. Rozsudek nad tebou zrušil, Zbavil tě nepřítele. Ježíš na nás čeká. Chce, abychom byli plní jeho života, jeho ducha, ducha lásky a jednoty. Každý člověk, který po Bohu touží, se může setkat s jeho radostnou tváří. Sež důvodem pro jeho radost, když na něj čekáš. Ježíš si zde na zemi připravuje nevěstu. Raduje se jako ženich, který si jde pro svoji nevěstu. A tak jako ženich se veselí z nevěsty, tak se tvůj Bůh bude veselit z tebe. Stojí za to přijít k Ježíši a na píce. Svět má poznat podle radosti a lásky, komu patříme. Má poznat Ježíšu v pokoj. Láska, radost a pokoj je ovocem Ducha Svatého v nás. Toho Kristova Ducha, který nás předurčuje ke Kristovu vlastnictví. Ježíšu v první zázrak se stal na svatbě. On neskazí žádnou radost. A když se setkal se smutečným pohřebním průvodem, skřísil mrtvého a ty máry mu byly na nic. Ježíš je život. Ví, co je to smrt a zná naše bolesti a trápení. A taky starosti a zrůdnost našeho hříchu. To vše zakusil na svém těle, když na něj Otec všechnu tu tíhu a dluh našich hříchů naložil. A jeho smrti na kříži za nás zaplatil. Zaplatil, abychom patřili jemu. Patřili životu. Už Izajáš prorok prorocky vyznává: Ti za nějž hospodin zaplatil se vrátí, přijdou na Sion s plesáním a věčná radost bude na jejich hlavě. Dojdou veselí a radosti, na útěk se dají starosti a nářek. A to je boží cíl s námi lidmi: radost, svoboda, uzdravení. Je za nás zaplaceno, jsme vykoupeni krví Pána Ježíše Krista, abychom se mohli radovat, žít ve svobodě. V té svobodě od hříchu, kterou nám vybojoval. Proto volá, máš žízeň, tak přijď ke mně a pí. Napí se z toho jeho ducha, který je nám dán. Který nám dán pro naši změnu a potěšení. Bůh mění skrze ducha svatého svůj lid. Vlastnosti jeho ducha jsou zřejmé. Láska, radost, Pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost a sebeovládání. Touží potom, aby toto ovoce ducha bylo v nás všech. Abychom všichni zasevali do ducha a sklidili tak věčný život. A k tomu, ať nám Bůh požehná.